Zdravím vás u nového emoji kvízu. Pravidla jsou stejná jako minule. Za 10 vteřin uhádnout, co znázorňuje dané seskupení emoji ze světa Harryho Pottera. Dnešní kvíz má ovšem pár odlišností. Video je rozděleno do 3 částí, kdy první část bude zaměřena na postavy a magická stvoření. Druhá část na kouzelné předměty či rostliny a třetí část bude o tom, z emoji uhádnout danou lokalitu, popřípadě budovu či místnost. Také platí jako minule, že pokud vám 10 vteřin nebude stačit, video si pozastavte. Také zvažte podpořit video lajkem, popřípadě sdílením na sociálních sítích.
Díky za zhlédnutí videa. Do komentáře mi napište, kolik jste toho uhodli nebo naopak neuhodli, a také napište, kolik z předchozích emoji kvízů, které již vyšly, jste si zkoušeli. V opačném případě si je můžete vyzkoušet. Najdete je v kartě v horním rohu nebo odkaz v popisku videa. V blízké době vydám další emoji kvíz, který ovšem nebude jen ze světa Harryho Pottera, ale který vás prozkouší, kolik fantasy světů znáte. Abyste tohle i další videa nepropásli, tak klikněte na tlačítko odebírat se zvonečkem, abyste měli jistotu, že o videu budete vědět včas. Zatím u dalšího videa.